Bože, tohle hraničí s mučením. Tyhle železniční tratě patří k nejnáročnějším na této planetě. Jako kdyby mě do žaludku píchali jehlou. Lidé po nich projíždějí těmi nejdrsnějšími prostředími. Žádný vlak se nedostal dále na sever než tento. Překonávají ty nejnáročnější technické výzvy. Je tady vlak. Nevím, jak byste to bez něho dělali. Tyto vlaky jsou důležitým spojením s komunitami. Lidé žijí podél kolejí a ty jsou jejich jediným spojením se světem. Udržují hospodářství. Nikdy jsem neviděl na jednom místě tolik okurek. A dokonce mění chod dějin. Tato trať dodává zemi pocit jednoty. Tohle jsou drsné vlaky světa. Prima uvádí nejdrsnější vlaky světa. Bolívie. Cestuju 1300 kilometrů z východu na západ napříč Jižní Amerikou. Jsem na mimořádné cestě, která vede přes Andy k pobřeží Tichého oceánu. To znamená, že musím přejít Bolívii, zemi, jejíž železniční síť je stará a rozbitá. Pokud začínáte pochybovat, já taky. Není mnoho těžších cest vlakem než tahle. Bolívie je jedna z nejkrásnějších zemí Latinské Ameriky, ale také jedna z nejchudších. Pro zemi náhorních rovin, hor, pouští a pastvin bez přístupu k moři je výzvou dostat své cenné přírodní bohatství za hranice. Od začátku 20. století začala Jižní Ameriku propojovat železnice. Bolívie byla pro rozvoj těchto železničních tratí rozhodující, ale jedná se o nedokončenou práci. Moje cesta přes Bolívii začíná v Brazílii, poblíž Korumby v oblasti Pantanalských mokřin, kde nastoupím do vlaku smrti do města Santa Cruz v Bolívii. Tady to dělá víc! Potom pojedu do Sucre, odkud mě vlak odveze do nejvýše položeného města na světě, Potosí. Nedržím se. Dále se svezu nákladním vlakem převážejícím nerosty do Uyuni. Chvíle, na kterou jsem čekal. Odtud zamířím na sever, do La Pazu, kde naskočím do vlaku k chilské hranici. Opět jsem ztracen, někde poblíž hlavního města, do kterého se chci dostat. 7 hodin. Ukolébávalo mě to k spánku a pak zase probouzelo. Moje závěrečná cesta povede z výšky 4000 metrů, chudé na kyslík, do přístavu Arica na úrovni moře. Tohle bylo drsné. To je moje cesta z Pantanalu k Pacifiku. Pantanal, rozkládající se na území Brazílie, Bolívie a Paraguaje, je největší, biologicky nejrozmanitější mokřina na světě. Chov dobytka se začal zde v Brazílii rozvíjet v polovině 18. století a dnes rančeři vlastní přes 95% Pantanalu. To čítá 8 milionů kusů dobytka. Jak o každém kusu vědí? Jo, značkují ho. Tato oblast pro chov dobytka velmi cenná nepatřila Brazílii odjakživa. Kdysi byla součástí sousední chudší Bolívie. Když Bolívie v roce 1825 získala nezávislost, její území sahalo až k Tichému oceánu a k nejdůležitějšímu říčnímu přístavu v Jižní Americe, Korumbě. Během příštích 100 let přišla o více než polovinu svého území ve prospěch sousedů a s ním i o důležité pobřežní přístavy. Když Bolívie v roce 1907 přišla o pacifický přístav, potřebovala dopravní spojení k Atlantickému oceánu a tak vyměnila celé tohle území kolem řeky Paraguay za právo užívat brazilský říční systém pro svůj export. V roce 1908 se začala budovat železnice ze São Paula na pobřeží Atlantiku do Korumby, klíčového města na hranicích s Bolívií. Stavba železniční tratě překračující hlavní brazilské řeky se ukázala být extrémně náročná. V obdobích dešťů se řeky rozvodňovaly a most zde v Porto Esperanza byl dokončen až v roce 1937.
vlaky mohly konečně dojet až do Columby, vzdálené 60 kilometrů. Tato železnice se stala známá pod jménem Pantanalská železnice a její dokončení asi o 50 let později znamenalo revoluci v obchodním spojení s touto oblastí. Je to divočina, jako město duchu, a přesto vidíte lidi na vlaku pracovat, dokonce se pohybuje. Nastal čas, aby Bolívie svou dopravní síť také modernizovala. Potřebovala železnici, která by spojila Columbu s jejím vnitrozemím. Do roku 1960 Bolívie dokončila práce na své vlastní železnici, Ferroviária Oriental, vedoucí na východ. Mezi zemědělským městem Santa Cruz a brazilským pohraničním městem Corumba tak konečně mohlo být snadno dopravováno zboží. Právě teď je 5 hodin ráno. Je na čase, abych opustil Brazílii. Vlaky po této trati převážejí zboží a lidi mezi říčními přístavy Brazílie a venkovským srdcem Bolívie. Jede mnohem pomaleji, než jsem čekal. Na tomto osobním vlaku, jezdícím na bolivijské straně, je ročně závislých 500 000 cestujících. A já do něho přesedám na 18-hodinovou cestu do města Santa Cruz. Má také velmi uklidňující přezdívku. Vlak smrti. Vlak mě odveze 700 kilometrů na západ přes bolivijské zemědělské nížiny do Santa Cruz. Je to vážně příjemný zážitek. Mnohem raději cestuju takhle než autem nebo letadlem, protože tady se můžete postavit, máte více místa na nohy, sedadla jsou pohodlná. Empanadas a tamales vám přinesou až k oknu. Lidi jsou uvolnění. Stěží je to vlak smrti, jaký jsem si představoval. Ale řeč se strojvůdci tuto iluzi rozbíjí. Dobytek někdy uteče z pastvin, které trať protíná. Když jedeme do zatáčky, nemůžeme ho vidět. A tak se dostane pod vlak a uvízne tam. Vlak vykolejí. To mi přijde vážně nebezpečné, ale ku podivu odtud přezdívka vlak smrti nepochází. Dostal jméno vlak smrti, protože lidé na něj šplhali a mnoho z nich spadlo. Nebylo to bezpečné, protože byl celý otevřený. Neměl dveře. A tak lidé padali. Nastoupili opilí, pokračovali v pití a vypadli. Takhle zahynulo mnoho lidí. Díky bohu se zdá, že se tenhle vlak od dob, kdy přezdívku získal, zlepšil. Dokonce je tady jídelní vůz, ale tady to víc dělá Jo. Západ slunce, steak, kost odpadává tak, jak to mám rád. Tohle by mohlo být nebezpečné. Je 6:25 a až na pár zastávek jedeme celou noc. Je to zajímavé, protože ten hluk vás uspává, ale zároveň budí. To škubání, je to skoro jako turbulence v letadle po celou dobu letu. Zdá se, že až na to celonoční kodrcání jde všechno relativně dobře. Tak jo, dokázal jsem to. Santa Cruz. Je těžké uvěřit, že jedno z nejlidnatějších bolivijských měst a určitě nejbohatších bylo kdysi neutěšeným pohraničním městem. Zbohatlo díky stavbě železnice, která zde umožnila rozkvět zemědělství a vývoz zboží až do Evropy. Zdejší oblast je nyní zemědělským centrem Bolívie, které přitahuje mnoho lidí, včetně skupin německy hovořících menonitů, kteří uprchli před perzekucí v Evropě a dali přednost klidnému farmaření v Bolívii.
Nebyly to pouze menonité, kteří viděli potenciál tohoto kusu země. Když spadla cena cínu, staly se zemědělské produkty nejdůležitějším vývozním artiklem a Santa Cruz se stala mekou všech imigrantů přicházejících z hornických měst na západě. Na toto předměstí, zvané Plán 3000, se stěhovali lidé, aby zde našli práci ve stavebním průmyslu. Portugal Quispe Mamani je zástupce jejich důležitosti pro tuto oblast. Lidé z Plánu 3000 jsou velmi stateční a tvrdě pracují. Nepracují jenom 8 hodin, ale 10, 12 hodin. Je tady hodně práce. Zdá se, že vás všechny ty pracovní příležitosti vzrušují. Jak zde byli ti lidé přijati? Někteří dobře, někteří špatně. Dřív zde bylo hodně diskriminace, hodně chudoby. Teď máme školy, střední školy, dláždění. Lidé ze západní Vysočiny možná následovali do Santa Cruz bohaté, ale když padne noc, moje cesta k Pacifiku mě vede opačným směrem. Musím se dostat do Sucre, ale problém je, že východní a západní vlaky na sebe nenavazují. A proto jsem si najal řidiče, aby mě odvezl. Cesta bude trvat asi 14 hodin. Do Sucre na úpatí Ant je to 300 kilometrů stoupání. Zdá se mi nepochopitelné, že mířím k hlavnímu městu a přesto jsou zde takové podmínky. Žádná silnice s pevným povrchem z východu nevede. Nemluvě o železnici. Cesta vlakem k pobřeží Pacifiku by měla být jednoduchá. Ale ta mezera mezi východní a západní sítí je jen začátkem problému. Západní železniční síť má své vlastní problémy. V roce 1996 vláda železnici zprivatizovala. Tato část byla prodána jedné chilské společnosti, která se chtěla zaměřit na mezinárodní vývozy, ale bohužel od té doby se nic nestalo. Tarabuco, 60 kilometrů od Sucre, bylo kdysi první zastávkou na této části západní sítě, ale nyní sdílí podobný osud, jak mi říká můj průvodce Miguel. Tohle je tržiště se zvířaty. Prodávají tu zvířata? Přivážejí je nákladňáky z oblasti kolem Tarabuca. Asi tak před 50 roky tady bylo nádraží. Jsou zde vidět staré koleje? Ano, staré koleje. Od té doby tady zůstaly. Lidé z venkova přijížděli s různými produkty, nakládali vlaky, které odtud mířily přímo do La Pazu. Tato železnice je tedy opuštěná? Ano, opuštěná. To je prase? Jo. To je prase. Tady v čekárně pro lidi se válí prase. Ano. Když jsem říkal, že je to trh se zvířaty, myslel jsem, že lidi prodávají zvířata, ale ta zvířata se prodávají sama. Volají, nechcete někdo slaninu? Hovězí, tady. Existují plány na obnovu této dráhy na spojení s hlavním městem, Sucre. Sucre, kterému se říká Bílé město, je sídlem úřadů země a také nejkrásnějším městem. Tohle dobře zachovalé centrum patří mezi památky zapsané na seznam světového dědictví UNESCO. Ale ani Sucre, co by hlavní město požadující nejvyšší respekt, vlastně nemá funkční vlakové nádraží. Většina kolejí mezi Sucre a další stanicí El Tejar zmizela. Lidé odtud si prostě odvozují, že když trať nefunguje, jsou kolejnice volně k mání. Věci se ztrácejí. Ale některé byly přivezeny zpátky. Nádraží je také chráněno plotem a strážemi, což jsou dobrá znamení, naznačující, že se to se znovu zprovozněním tratě myslí vážně. Ale tato stará parní lokomotiva mě do Potosí, mého dalšího cíle, neodveze. Naštěstí 3 kilometry od města je fungující nádraží El Tejar. Protože jsme v Bolívii, v tomhle depu není určitě zaparkována žádná obyčejná lokomotiva. A tady je slavný autobusový vlak. Nikdy jsem nic podobného neviděl, ale je to přesně tak. Je to autobus a vlak spojený dohromady. Odmontovali od autobusu kola a posadili ho na koleje.
Vím, co si myslíte. Proč nesednout do normálního autobusu ze Sucre do Potosí, který je v cíli za pouhé 3 hodiny a je mnohem pohodlnější? Důvod je ten, že lidé žijí podél kolejí a ty jsou jejich jediným spojením se světem. Žádné silnice tam nevedou. Moje výmluva? Já se pokouším přejet kontinent vlakem a tohle technicky vlak je. Čas nastoupit. Snad se to nepřevrátí. Určitě je to diesel. Možná jezdí po kolejích, ale tento vlak je v podstatě stále jenom autobus. Cesta mě zavede až do hornického města Potosí. Tento vlak staví na zamávání. Je to služba pro lidi a tak je nabírá a vysazuje tam, kde potřebují. Keso. Dobře. Tady. Tak. Keso. Slaný. Slaný kozí sýr. Moc dobrý. Děkuju. Carlos je průvodčí a cestující považuje za svou druhou rodinu. Carlosi, odkud jsou všichni ti lidi? Není tady vidět moc domů. Tady není nic. Lidi jdou dlouho pěšky. Jdou 2 dny, aby chytili autobus. Je to velmi daleko. Vidím tady hodně starých lidí. Ti určitě nejdou kilometry na autobusovou stanici. Ano, také jdou. 2 dny, někdy 3 dny, aby se sem dostali a chytili vlak. Je tady hodně starých lidí. Je jim 60, 90, až 130. Chodí. Hádám, že to je tajemství, jak zůstat mladý. Když prší, pokračujete, nebo co v tom případě děláte? Když prší, někdy zastavíme, protože jsou zde časté sesuvy. Někdy musíme zastavit na 2-3 dny, než můžeme jet dál. Tyto vlaky, autobusy, jsou bolivijskou odpovědí na opravdu drsný terén a Carlosova práce se netočí jenom kolem pasažérů. Pro bezpečnou jízdu vlaku je rozhodující údržba trati. Nikdo nechce, aby vlak vykolejil, i když ten má dokonce převodovku a volant. Autobus, nenavržený pro jízdu po kolejích, vyvolává ve strojvůdci Basiliovi jiné obavy. Je těžké nebo snadné tohle řídit? Je to trochu komplikované, protože není na silnici, je na koleji. Potřebujete k tomu trochu zkušeností. Váhový limit je 40 lidí, je to poněkud nebezpečné. Když vezmeme větší náklad, větší váhu, mohlo by se to v zatáčce převrátit. Opravdu nebezpečné, ano. Vždycky jsem chtěl řídit vlak, ale teď vážně chci řídit autobusovlak. Myslíte, že bych mohl na chvilku na sedadlo řidiče? A vy mě budete navádět? Ano. Ano? Tak jo, tohle je spojka. Zmáčknout spojku. Zařadit jedničku. A je to. Jedeme. Jedeme. Dobře, jsem velmi nervózní. Dám tam 2. Tak jo, cítím se neuvěřitelně silný. Pes! Pes! Utíkej! Ne. Jak se tam vzadu cítíte? V pohodě? Excelente? Basilio se znovu ujímá řízení a my konečně dojíždíme do Potosí. Řidiči musí vědět, jak jsou blízko kolejím, protože jinak jim vážně poškrábeme bok auta. Jsme tady.
Potosí. Jsme 3905 metrů nad mořem, v nejvýše položeném městě na světě a musím říct, cesta sem tímhle byla opravdu, opravdu bezva. Vyčerpané doly, zastaralé stroje a nehostinný terén. To všechno vedlo k tomu, že z Potosí se stalo jedno z nejzbídačenějších bolivijských měst. Přesto zůstává bohatým zdrojem stříbra, olova, mědi a zinku a jejich dolování stále udržuje zemi finančně nad vodou. Potosí možná kdysi bylo největším klenotem v koruně španělských konkistadorů, ale dnes je většina dolů vlastněna místními družstvy. Vidíte tamhle tu velkou rudou horu shlížející na město? To je hlavní důlní středisko a je známé jako Cerro Rico, nebo Bohatý kopec. Vede do ní přes 5000 vchodů patřících různým družstvům. 400 z nich je stále v provozu. Tato družstva bohužel poskytují horníkům jen malý prospěch. V průměru jsou schopni pracovat pouhých 10 až 15 let. Jsem zde na hornickém tržišti se zkušeným horníkem Miguelem. Potřebujeme koupit dárky pro dva druhy bytostí. Za prvé pro horníky, aby nám ukázali svůj svět, a za druhé pro bohy, aby nás ochraňovali, až budeme uvnitř hory. Nejsem ten, kdo si zahrává s osudem. Koupíme listy koky, alkohol a cigarety pro důl. Co z toho je pro bohy? Zdá se, že všechno je pro horníky. Tyhle listy... Je to dobré? Zpočátku to nemá žádnou chuť a pak vás to praští jako list koky, že? Už je to tady. Štípet. Ten alkohol je malá obětina Tiovi. Alkohol 96%. Skvělá chuť. 96%? To je dost silné. Zdá se, že jsou to skvělé dary a poslouží k tomu, aby byli s námi spokojeni. Nebo aspoň s těmi dary. Miguel pracuje pro družstvo Pajlaviri a tohle je Minareal Socayon. Život je dobrodružství. Chodba, kterou jdeme, pochází z koloniální éry. Byla vybudovaná v 16. století? Ano, v 16. století, je to koloniální důl. Vybudovali ji tak, aby vydržela, to je síla. Myslím, že tehdy, v 16. století, byli dost malí. Je to strašidelné. Takhle vy, chlapi, žertujete? Tio Jorge. Tak to je Tio. To je jeden z bohů. Strýček Jiří. Co to je? To tam dal Bůh. Má penis? Pene. Tak tohle schovával pod těmi konfetami. Takže teď nedojde k žádným nehodám. Teď je spokojený. A tohle dělá každý, kdo se chce stát horníkem? Jistě, v Potosí jiná práce není. Já jsem začal pracovat ve 14. V tomto věku začíná hodně lidí. To je dlouhá kariéra. Začínáte brzo a končíte pozdě. Kdy lidi odcházejí do důchodu? To je různé. Hodně vrtačů dostane silikózu. To je plicní nemoc. Je nevyléčitelná. Takže pokud jde o horníky, ve 40-45. Na naše bezpečí, strýčku Jiří. Je to 96%. 96%. Síla. Pokud se nám něco stane, ani to neucítíme. Celou dobu jsem si myslel, že když vejdete do hory, pracujete v ní. Ale vy tady máte mejdan se strýčkem Jiřím. Musím pryč, je tu moc zakouřeno. Je na čase zvážnit.
Nacházet nyní nerosty znamená jít hlouběji do hory a s každým dalším dolováním se práce stává nebezpečnější. Potřebuju přestávku. Je to tvrdé živobytí. Naštěstí je další přestávka na koku. Listy koky jsou v dole velmi důležité. Ano, proč? Pomáhají potlačovat chuť k jídlu a udržují naši bdělost. A alkohol? Abychom ztratili strach, abychom získali odvahu a sílu k vrtání. Tak jo, nemám tušení, co se děje. Miguel říká, že máme 20 minut, než dynamit exploduje. Jaký dynamit? O dynamitu jsme vůbec nemluvili. To je vážně dost děsivé. Co to sakra je? Miguelův tým hledá poslední dva roky žílu a doufá, že tentokrát vyhrál jackpot. Ale je to nebezpečná práce za pouhých $30 denně. Bylo to klaustrofobické. Opravdu děsivé. Jdu ven. Nestojí to za to. Dneska je dobrý den. Vrtání jde dobře. Jako kdyby to nebylo už tak dostřílené. Teď vyletíme do vzduchu. Musím odtud vypadnout. To je šílené. Tohle se mi nelíbí. Dvanáct explozí. Hudba horníků. Tohle je hudba horníků? Co? Hotovo? To je konec zemětřesení. Dobře. Mysleli jste si, že jste tvrdí. Mysleli jste si, že jste tvrdí, když jste vyrůstali. Zkuste hornictví. To je tvrdé. Bože, mám dost. Jsme venku. Tohle je mimo mé chápání. K tomu jsem nebyl zrozen. Ale tihle chlapi to dělají. Obrovský respekt. Po včerejší dřině v dolech doufám, že naskočím do nákladního vlaku odvážejícího z města Rubaninu. Problém s nákladními vlaky je ten, že nejezdí podle daného jízdního řádu. Rozjedou se, až jsou připraveny. Včera mi bylo řečeno, že jeden vlak bude odjíždět v 9 ráno, a tak jsem tady. Ale ukázalo se, že byl připraven už ve 3, a tak mi ujel. Ale mám štěstí, protože tady stojí další, který odjíždí za 2 hodiny. Jak můžete vidět, zbývá odvést ještě hodně materiálu, takže horníci se včera činili. A hřeje mě pomyšlení, že jsem k tomu taky přispěl svou troškou, když jsem tam byl. Co je to? To je zinek? Zpracovaný zinek. Je paráda vidět, co vezeme. Dvě hodiny se změnily ve 4. Konečně přijela lokomotiva. Tak jo, to je ona. Chvíle, na kterou jsem čekal. Odjíždím z Potosí a celou cestu do mé další zastávky, Uyuni, zůstávám ve výšce kolem 4000 metrů. Po silnici to z Potosí do Uyuni trvá 3 hodiny. Nákladní vlak to zvládne za 12 hodin a nejsou v něm žádná sedadla. Ale zdá se, že strojvůdci Juan a René to mají vyřešeno. Hádám, že moc často pasažéry nevozí. Tato lokomotiva je Mitsubishi s přídavnými turbomotory, speciálně navrženými pro takovéto velké nadmořské výšky. Stává se něco mimořádného, nebo je to vždycky taková hladká jízda? V tomto sektoru často dochází k vykolejení. Také se zde staly 2 velké havárie, když se vlak převrátil. A jak se to stalo? Došlo tady k sesuvu půdy, kvůli kterému vlaky vykolejily. A potom se převrátili. Zdá se, že moje cesta je prokletá. V
dalším úseku údajně došlo k vykolejení, a tak tady vlak zastaví, vyloží náklad a potom zamíří zpátky. Kde jsme se to ocitli? No, jeli jsme jenom asi 3,5 hodiny, a tak budu muset najít jinou cestu. Tohle je Aqua Castilla. Prý bude trvat před najít jinou cestu. Tohle je Aqua Castilla. Prý bude trvat několik dní, než bude trať opět volná, a tak jsem nečekaně musel vzít zavděk dálnicí pro lamy, abych se do Uyuni dostal. Ale tohle je rozhodně lepší než nákladní vlak. Uyuni nabízí víc než jenom své prašné ulice. Koleje mimo provoz spojují město se hřbitovem vlaků na předměstí. Zdejší vlaky se staly vedlejšími oběťmi zhroucení bolivijského důlního boomu. V činnosti je jich stále méně a mnoho z nich bylo opuštěno tam, kde právě stály. Uyuni bylo kdysi hlavním dopravním uzlem nákladních vlaků jezdících z bolivijských dolů do chilského přístavu Antofagasta. Do 19. století byl u Pulaka nejproduktivnější stříbrný důl v Bolívii, druhý největší na světě. Nyní leží v ruinách. Místní průvodce Archie mi vypráví, proč přesto zaujímá tak důležité místo v historii bolivijské železnice. Aniceto Arce byl jedním z prezidentů. Byl zdejší 27. prezident. Tady je například jeden z jeho domů, tady, za námi. Tohle byl jeho dům? Ano, ale byl to velmi dobrý vizionář. Díky němu zde byla postavena první železnice. On v Bolívii vybudoval první železniční systém? Ano, správně. Kvůli exportu stříbra? To byl jeho první cíl. To byl jeho první záměr. Doprava odtud, z této oblasti, přes Chile k Tichému oceánu. To byl začátek bolivijské průmyslové revoluce. Tady je úplně první bolivijská lokomotiva. Jmenuje se Chiripa. To je ona? Originál? Ano, prosím. Co znamená Chiripa? Chiripa znamená šťastná. Takže její jméno je šťastná. Tak to je ona. Vypadá drobně. Ano, je opravdu malá. Je vážně v dobrém stavu. Ano. Je pořád provozu schopná? Potřebuje jenom trochu promazat, uhlí, oheň a může vyjet. Hlavní ingredience, a to je všechno. Můžu si vlézt dovnitř? Jistě, do toho. Strojvůdce tady musel sedět, že ano? V žádném případě se tady nedá stát. A tohle řídil až k Tichému oceánu? Ano, první vlak, který přijel do Bolívie. Jedna forma dolování zde stále probíhá a slibuje stát se odrazovým můstkem při skoku Bolívie zpět na světové trhy. Probíhá zde na kraji pouště Atacama, na Uyunském slaném jezeře. Poušť Atacama, rozkládající se po obou stranách bolivijsko-čilské hranice, je hned po Antarktidě nejsušším místem na Zemi, čemuž je těžké uvěřit, protože je právě období dešťů a tato solná pánev je zalitá vodou. Ale ať je mokro nebo sucho, tato oblast je zdroj neuvěřitelného bohatství. Salar de Uyuni je oblast s největšími světovými zásobami litia. Jejichž hodnota by mohla překračovat 1 bilion dolarů. Litium je nový superkov. Používá se při výrobě věcí, jako jsou smartfony a auta na elektřinu. Ale jeho důležitost bude stále stoupat. Bolívie možná činí při průzkumu svého nerostného bohatství velké pokroky, ale další věcí je ono nerostné bohatství někam dopravit. A jako vždycky, všechno začíná a končí u železnice. A ty nejsou zrovna vyhovující. Jsem zpátky ve městě. Vlaky nejezdí každý den a když ano, odjíždějí uprostřed noci. Jsou 2 hodiny ráno a já odtud odjíždím. Hádám, že je to tady.
Líbí se vám to, jak musíte překročit koleje, abyste se dostali k jinému vlaku? Všichni spí, nebo se pokoušejí usnout. Nemám jim to za zlé, myslím, že taky usnu. Sedadla jsou docela pohodlná. Čeká mě dlouhá 7-hodinová cesta. Snad většinu času prospíme. To bylo trochu moc optimismu. No dobře, vypadá to, že bude plno. Tam, kde jsem měl před chvílí kolena, je další člověk. Jo. O 6 hodin později sedím stále ve vlaku, stále mířím do La Pazu. Dobré ráno. Vlastně to tady není tak špatné. Pokud to přijmete a zvyknete si na to. Spal jsem většinu času. Uprostřed noci jsem se asi 6krát probudil. V jednu chvíli jsem vstal, abych se protáhnul a prošel. A když jsem se vrátil, na mém sedadle někdo spal. Nemám tušení, jak k tomu došlo, ale tito lidé naštěstí řekli, že si můžu přisednout k ním. Scenérie je úžasná. Je to krásný způsob probouzení. Opravdu se mi líbí. Zeleň, krávy, rozbité chatrče z vepřovic. Je to prima. Dokázal jsem to, ale opět jsem ztracen někde poblíž hlavního města, do kterého se chci dostat. Jako mnoho jiných míst v této zemi, snažím se dostat do La Pazu, který býval hlavním městem. Jezdili do něho vlaky až z Buenos Aires v Argentině. A dnes se do něho vlakem nedostanete ani z vlastní země. Po třetí jsem nucen vyměnit železnici za silnici. Je čas nasednout do opravdového autobusu. Hledám La Paz. La Paz? Dobře, našel jsem to. Kolik? Tak to je 25 bolivianů. Necelých 5 amerických dolarů za 3 hodiny jízdy? To není špatné. Okno. Ano. Ventana. Okno. Proč ne? Ať si tohle místo prohlédnu. Pokud něco miluju, tak je to klobouk té dámy. La Paz leží ve výšce 3600 metrů a je to město, ve kterém se prostě potřebujete ztratit. S více než 1 milionem obyvatel je to druhé největší město Bolívie a za každým rohem narazíte na něco nečekaného. Dnes je zde v La Pazu jenom obyčejný den. Procházím kolem a slyším skvělou muziku. Snažím se zjistit, o co jde. Nacvičují na nadcházející velký festival, který se bude konat za měsíc. Pokud je tohle zkouška, nechci vidět skutečný festival, bude to něco šíleného. Říká se, že tyto oblíbené buřinky, které v La Pazu nosí jenom ženy, sem přivezli britští železniční inženýři, které sem přilákal příslib nerostného bohatství a zoufalá potřeba železnice. Vlaky jezdily do La Pazu až do roku 1995, ale cestou sem to byl boj. Od té doby La Pazské nádraží žádnou akci nezažilo.
Nadmořská výška a terén se nakonec ukázaly být příliš, jak Marcelo, nadšenec do vlaků, dobře ví. Když jsem v roce 1913 přijeli Angličani, aby tady postavili železnici, přivezli si sebou speciální lokomotivu z Ameriky, americkou elektrickou lokomotivu, kterou používali v prudkých stoupáních. A potom přivezli parní lokomotivu, efektivnější a taky silnější. To bylo, když byly vlaky podle mě nejpopulárnější ve 40. a 50. letech, kdy lidi z La Pazu skutečně mohli jet na pobřeží Chile podívat se na oceán. Mohli jet odtud až na pláž parním vlakem? Ano, užívali si tam na pláži. Byla to Ferrocarril Arica La Paz, železnice vedoucí odtud až na pobřeží Pacifiku. A co je nejdůležitější, do přístavu Arica. Ve druhé polovině 90. let ten sen skončil. Tehdy všechno zprivatizovali a nádraží museli uzavřít. Vlaky nechali být, nikdo se o nic nestaral. Myslíte, že to byl konec zdejších vlaků? Stále ještě existuje silný svaz bývalých zaměstnanců dráhy zde v Bolívii. A ten se nevzdává snu o nové železnici. Byla to hlavní tepna La Pazu. Pro obchod, vývoz a dovoz. Nechce se vzdát snu o nové dráze tady v La Pazu. Když bylo působivé lapaské nádraží postaveno, existovaly velké plány. Každý den mělo přijíždět a odjíždět přes 200 vlaků, ale jak se ukázalo, byly to pouhé dva vlaky. Od roku 1999 bolivijská vláda oznámila několik plánů na stavbu nové železnice mezi La Pazem a El Altem. Místo toho se však rozhodla pro vzduch. Tato lanovka bude mít kapacitu 3000 lidí za hodinu a Bolívii bude stát 235 milionů dolarů. La Paz, který leží na dně geografické mísy, bude spojen s El Altem na jejím vrcholu třemi lanovými dráhami o délce 10 kilometrů. Bude to nejdelší městská síť lanových drah na světě. Pro město, které dnes navštívil prezident země Evo Morales, je to velmi důležitý pokrok. Podívejte se na to. To je krása. Koukejte, koukejte. Zdá se, že je šťastný jako plecha. La Paz si svou přezdívku, město, které se dotýká mraků, brzy zaslouží nejen díky své nadmořské výšce. Tohle je jediná trať, která je v oblasti ještě funkční. Spojuje Bolívii s pacifickým pobřežím Chile. A co je důležité, pro export znamená přístup k moři. Ku podivu je pořád známá pod jménem Ferrocarril Arica La Paz, ačkoliv v La Pazu už nezačíná. Dnes musíte nasednout na vlak ve Viače, která je od města vzdálená 22 kilometrů. Jo, vlakobus. Ken říká, že nejezdím stylově. Tohle je Mercedes-Benz. Paráda, jak to dělají. A mám dobrou společnost. Jak se máte, dámy? Zdá se, že dobře. Dobré ráno přeju. Na tuto cestu se ke mně přidává historička Ester Ajlonová a vysvětluje mi historické vztahy mezi Bolívií a její železnicí. Když mi bylo 20, řekněme tak před 30 roky. Mně bylo 20 před 900 roky. Jela jsem do Čarani dlouhým vlakem. Zažila jste skutečný vlak? Ano, zažila. Pohraniční město Čaranie leží v polovině 440 kilometrů dlouhé tratě, která překonává nejobtížnější terén Bolívie a Chile, než dosáhne Ariky. Spojuje La Paz s přístavem Arica a pro budoucnost Bolívie je nesmírně důležitá. Existuje velký projekt na spojení Atlantiku s Pacifikem, na železniční spojení východu se západem. Ano, napříč celým kontinentem. Ano. Z Brazílie až do Chile. Ano. Právě tato trať do Ariky bude velmi důležitá, že ano?
Velmi důležitá, protože Arica je pro Bolívii hlavní přístav, ale má problém s Chile. Územní spory mezi Bolívií a Chile znamenají, že hranice už žádné vlaky nepřekračují. Stejně jako na východě, i tady si musela Bolívie vyjednat přístup k moři. Přišla o své území, ale výměnou za to muselo Chile postavit železnici za přibližně 4,5 milionu dolarů. Chile železnici postavilo a musí ji celou dobu provozovat, což se neděje. Bolívie si pořád přes 100 let stěžuje, že vlaky nejezdí. Někdo nedodržuje svou část dohody. Ano. Bolívie na své straně udržuje spojení na hranici s Chile, i když vlak jezdí jenom dvakrát týdně. To byla kodrcavá jízda. Dělalo to takhle. 7 hodin. Ukolébávalo mě to k spánku a pak zase probouzelo. Na chilské straně osobní vlaky už neexistují a nákladní vlaky přestaly jezdit v roce 2005. Až doteď. Tak je to oficiální. Vyplnil jsem všechny papíry, dostal jsem razítko do pasu a teď jsem v Chile. A jsem připraven nasednout do posledního vlaku. V odpovědi na tvrzení Bolívie, že Chile nedodržuje svou část dohody, Chile nyní jednou měsíčně vypravuje mezi hranicí a Aricou nákladní vlak. Proto, aby ukázalo, že trať je stále v provozu. A to je on. Možná je teď v provozu jenom pro chilské nákladní vlaky převážející materiál pro údržbu, ale tato trať je proslulá komplikacemi. Matias na této trati pracuje a ví, jak je to těžké. Tento poslední vlak mě veze dolů nebezpečným klesáním z výšky 4000 metrů k pacifickému pobřeží a do přístavu Arica. K jakým problémům docházelo při stavbě této železnice? Pracovalo na ní hodně lidí a také hodně lidí přitom přišlo o život. Tehdy nebyla bezpečnost při práci taková, jaká je dnes. Má prudký sklon, největší sklon na světě, 6 stupňů. Strojvůdce musí mít speciální systém. Na této trati není schopen pracovat každý. Je to těžké kvůli výšce, kvůli nedostatku kyslíku. Výšková nemoc může být nebezpečná. Může lidi postihnout ve výškách nad 3000 metrů. A tady jsme ve výšce 4000 metrů. Mě zasáhla tvrdě. Právě teď mě bolí střeva jako nikdy předtím. Dělá se mi špatně. Mám závrať a potím se. Matias navrhuje, abych se nadýchal kyslíku. Jako kdyby mě do žaludku píchali jehlou. Díky dýchání kyslíku si mé tělo myslí, že je v menší, na kyslík bohatší nadmořské výšce. Ta bolest v žaludku. To ta kola. My doporučujeme jenom vodu. To je prima, že mi to říkáte až teď. Pardon. Vy tohle taky používáte? Ne, my jsme prošli výškovými testy, abychom mohli pracovat na této trati. Společnost nás nutí absolvovat fyzické testy a test kapacity plic, aby byla jistota, že tady můžeme bez problémů pracovat. Ještě pořád se potím. Výšková nemoc se může projevovat mírnou bolestí hlavy až po akutní otok mozku nebo vodu na mozku. Ke zmírnění jejich symptomů je důležitý sestup do nižší nadmořské výšky a pokud jde o mě, musím se lehnout. Údržba této tratě je pro Chile důležitá. Smyslem tohoto vlaku je dopravovat stavební materiál. Navzdory závratím, ležení na podlaze a kyslíkové masce mi řekli, že si svou cestu musím zasloužit. A tak jim s tím materiálem pomůžu. To je těžký. Počkat, 1, 2, 3. To nás čeká tohle všechno? Dobře. Dáme to dolů. Dolů. 1, 2, 3. Jo. Yes!
Tato trať měla v době svého budování největší sklon na světě a klesá z nadmořské výšky přes 4200 metrů až k hladině moře. Pro strojůce Joseho je to opravdová výzva. Na rozdíl od jiných vlaků, tento klesá opravdu velmi prudce. Jak je to pro vás obtížné? Na horské železnici je velmi důležitá kontrola techniky, zvláště brzd. Na co je to červené tlačítko? To červené tlačítko je bezpečnostní opatření, které udržuje strojvůdce v bdělosti. Funguje takto. Když ho strojvůdce nezmáčkne, rozsvítí se varovné světlo. Pokud nezareaguje do 8 vteřin, zapne se červený výstražný maják. Pokud stále nereaguje, automaticky se zapnou brzdy a vlak zastaví. Neuvěřitelné. Myslí na všechno. A já jsem velmi rád, že myslí. Blížíme se k nejprudšímu klesání a to poslední, co bych si přál, je, aby strojvůdce usnul. Naše rychlost nyní činí pouhých 18 km za hodinu. A tohle je část tratě, díky které jste slavní, že ano? Ano. Všichni o ní mluví a já teď vidím proč. Ano, to je ona. Nejedeme moc rychle, ale úplně můžete cítit, jak vás táhne gravitace. Ano, ano. Stmívá se a pobřeží stále není v dohledu. O 4 hodiny později konečně spatřujeme světla Ariky. Dokázal jsem to. Tahle cesta byla drsná. Krásná, ale drsná. Mám k těm chlapům úctu. Je to zábavná cesta, ale to stoupání a klesání z takových výšek je drsné. Málem jsem to nezvládl. Jsem rád, že se to podařilo. Je to dobrý pocit být zase na zemi, na hladině moře. Tady je. Tichý oceán. Dokázal jsem to. Včera jsem byl tak vzrušený, že jsem se dostal do svého konečného cíle. Došlo mi to. Právě jsem vlakem a bůh ví čím ještě urazil cestu z Pantanalu až k Pacifiku. Uprostřed tohoto oceánu jsem vyrůstal a vím, jak důležitý je pro hospodářství země vývoz a dovoz. Zde jsou vlaky loděmi na souši. A i když jsou železnice, po kterých jsem jel, zastaralé a skomírají, věřím, že s náležitou péčí a rozvojem mohou v budoucnosti hrát stále důležitou roli. Pokud vám to nebude vadit, půjdu si teď užít moře. Ve studiu espro-alfa.cz/AS vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2014.